Ahoj všichni! Dneska si projdeme vědomou myšlenkovou cestu, která má 8 vrstev, které vystihují celý náš život v cyklech. Od nejhlavnější a nejpoužívanější první vrstvy až po tu 8, která se nám vylepšuje v pozadí nás samých. Když pochopíte první vrstvu, tak rychle pochopíte i ty ostatní. Je to vytvořeno tak, ať je to co možná nejsnadnější pro různý inteligenční rozsah. Poznáváte svůj den či život a jeden den si zpětně dokáže zapamatovat snad každý. První vrstva, životní rovnováha, je hlavně o tom nejzákladnějším, a to cyklu jednoho dne, který si rozdělíme na 3 8hodinové části a pak dáváme extra pozornost každé části a tím si postupně vylepšujeme náš nejhlavnější zvykový cyklus a tím pádem si vše rychleji uvědomíme a změníme sebe na vylepšenou verzi, která pozvolna nahrazuje naše předchozí návyky, které nás nejvíce formují. Z krátkodobého hlediska se snažíme o životní rovnováhu ve všech směrech naší snahy a našeho volna ve spojení s vhodným spánkem. Ve výkyvových situacích vnímáme a vylepšujeme naše řešení a následné osobní emoční pocitové situace a stále se opakující zvykové reakce s naším nejbližším vztahovým okolím. Toto je směr štěstí v nás ve spojení se vztahy, které ho nejvíce určují. Snažíme se méně lpět na svém rádoby důležitém světonázoru, který nám neustále připravuje ty stejné konfliktní situace, které neumíme změnit, protože sami lpíme na jejich dokola opakujícím se řešení či domněnkovém osobním úhlu pohledu. Vylepšujeme si tak základní hierarchii života, která teče od vědomí a myšlenek k činům, které následně vytvoří náš zvykový osud. Poznáváme nově svět díky větší pozornosti a introspekci sebe samého. Náš život tak začne plout směrem k pochopení labirintu našeho života a jak si ho vytváříme. Druhá vrstva, životní harmonie, je o zkoumání vašeho průběhu života ve spolupráci se všemi myšlenkovými vrstvami a také hlavně posloupnosti a vnímání toho, odkud jdete, kde jste a jakým směrem zvykově půjdete dál životem z dlouhodobého hlediska. Kdo či co vás v životě nasměrovalo tam či onam a jak se z toho můžete nyní poučit. Poté si uvědomím, kam mě toto moje myšlení zvykově dovede a jak prožiju zbytek života na tomto světě a v této inkarnaci. Vždy je možnost svobodné změny svého uvažování či uvěření bez lpění na předchozím prožívání. Můžeme si také říci i citát: blbec se nechce změnit, chytrý člověk chce změnit svět, moudrý člověk změní sám sebe. Třetí až 5. vrstvu můžeme používat variabilně ve spolupráci s naší přítomnou pozorností. 3. vrstva je minulost v závorce přítomná, 4. vrstva je přítomnost, 5. budoucnost v závorce přítomná. Tyto vrstvy doplňují 2 předchozí a jsou vhodné k provázání s naší stálou přítomností teď a tady. Protože náš mozek neustále rád chodí zpět či dopředu, tak je vhodné si tu přítomnost více připomínat. Minulost přítomná slouží k vylepšení minulostních nánosů, které neustále nosíme v sobě a nemáme je plně odžité a odpuštěné, až jsou v nás zaháčkované a my je tak neustále přehráváme v našich emočních programech a zvycích s danou osobou. Minulost přítomnou můžeme taky využít i ve stáří, ale i klidně v mládí, na vzpomínky a hloubkové vracení se v čase do určitých pozitivních situací, které pak díky obrazu můžeme lépe a hlouběji vnímat, než je máte nyní k dispozici v rychlé paměti. Do přítomnosti se v obraze dostáváme věnováním sama sobě a svému vnitřnímu světu,
který se v nás odehrává. Je to změna a výjimka, protože přes den se věnujeme hlavně vnějším situacím a jejich zvládnutí, či vnějším nekončícím zprávám ze světa, které nám berou čas na sebe sama. Procházením dne začínáme řešit běžné dennodenní situace, které nám mozek a jeho nižší strachová přirozenost přináší. Různými typy a triky, na přítomný okamžik a větším trávením v jeho ponoření, snižujeme naše nechtěné myšlenky. Také se nám toto dennodenní opakování vkládá do našich zvykových programů a přítomného bytí, které budeme pak po zbytek života opakovat. A jak si tvoříme naši budoucnost přítomnou? Zde používáme myšlenkové záměry v kombinaci s představivostí a naší vůlí a uvěřením, které tuto budoucnost vytváří, hlavně tím, kam dáváme naši pozornost. V obraze jsou typy a triky jak na úspěch ve fyzické rovině, či jak na úspěch ve spirituální rovině, kde předávám svoje osobní know-how. Když stlačíme naši minulost, přítomnost a budoucnost do jednoho, tak pochopíme slovo přítomná v závorkách. Tyto 3 fázovitá slova z biologického vnímání času mohou každého dovést k jinému pochopení času, protože mozek je rád lineární a zvyklý na časové hodiny, i když nám způsobí největší buzeraci v našem životě. Ale spirituální vnímání v našem těle se jimi opravdu neřídí. 6. vrstva. Tvoje dary a talenty. V obraze je více různých stylů, jak běžných, tak i spirituálních řešení, jak tyto svoje dary a talenty najít. A díky tomu získáme tak větší jistotu ve svých rozhodnutích a svém budoucím směrování. Když zjistíte, co vám sedí a jde vám lépe než ostatním, tak tyto vlohy pak můžete rychleji přetavit do pracovní snahy či úspěchu. Když totiž děláme, co nás baví, a to nám i většinou jde, tak následně budete mít harmonickou 1/3 svého života v ideálním nastavení. 7. vrstva. Lépe poznáš každého jiného člověka. Protože lidi jsou většinou chodící série lokálních dobových zvyků a také z nich autopilotně vyrůstají. Najednou je můžete díky obrazu pochopit nově a budete mít větší laskavost nad jejich osudem a lépe budete chápat jejich osobnost, která je následně vytvořila. Jsou tam vloženy také různé typy a triky, jak na toxické lidi, jak si zajistit přirozený odstup od jejich manipulativního situačního řešení. Také si zvykově uvědomíte, jak pracovat s názory jiných a přitom si je nebrat osobně. 8. vrstva. Směr osvícení. Osvícení je evoluce vašeho uvědomění. A v tomhle obraze je to podpořeno vizuálním a symbolickým přenosem, který je pro člověka jednodušší a novější, než které tu byly historicky k dispozici a většinou byly přenášeny přes slova a jejich zapamatování. Bude vám to trvat mnohem kratší dobu, protože se učíte hlavně o sobě samém a přímou praxí na sobě. Na vše si zvykáte pomalu, hlavně v cyklu jednoho dne, bez nějakých klášterů či církevních hodností či dogmat. V obraze používám zlatou střední cestu k osvícení. Takže je tam vložená varianta krátká, ale i dlouhá v závislosti na různém stupni poznání jedince. Osobně jsem používal pár měsíců dlouhou na pochopení osobnosti myšlenek a emocí či ovládání sama sebe a hierarchie vzniku myšlenek. A po vhodné době jsem přešel na krátkou cestu, což je negace ega a výsměch jeho trikům. Proto je zde i filozofická mentální yoga, neboli asparsha yoga, které se říká yoga za jogou, kterou jsem převedl do vizuálního vnímání a vložil do obrazu a propojí s vaší představivostí.
V obraze ji také proplétám se základní lidskou otázkou, kdo co jsem já, která je také sebedetozovací součástí obrazu a kde se vhodněji poznáváme z úhlu nadhledu nad sebou samým, který jsme předtím neměli k dispozici. Tím nám vše půjde snadněji a rychleji.